Takže já vás vítám u dnešního gameplaye na hru Dead Island. Já myslím, že to nemusíme zdržovat, dáme hrát. Nová hra. Tak, vyberu si jakýho hajzla. Sambi, ten je podle mě nejlepší. I grew up in New Orleans, lower ninth ward. My daddy went to prison when I was 2. Tady máte jeho popis, jestli vás to teda zajímá, mě moc ne, ale... Mama didn't never recover from there. Just drank and did crack. And any random motherfucker who didn't smack her around too bad. My nana the one who raised me. She run a washateria. We lived in a little shotgun house on Bay. From the time I was 10, man, I want to rap. I was into old school. Prosím, čekejte a jdeme na to. Budíček. Načítání prolog, co to kurva je? Doufám, že se mi to nebude lagovat. Jestli jo, tak nevím, co udělám. Tak ale už bychom mohli hrát, ne? Tak se pust! No konečně. Tak se zbudíme, pán má halucinace. Mrdne sebou vozem a on sebou už mrdnul vozem, tak to už je jedno. A vstáváme. Takhle musím vstávat jak kokot každý den do školy. Takhle, jak jste ho viděli. Tak to tady prozkoumáme, má to tady pěkně hezké. To je velice velká, jak nevím co. Pěkný to tady má. Má tady hajzl. Střední lékárnička. Vezmem. Už bychom ji jako neměli brát. Tak a jdeme. Otevřeme tady ty dveře. A jdeme dál. Úkol aktualizován. Tak jdeme. Jdeme. Jak idioti. Po nějakém hotelu. Já nevím, jak čím se pouští baterka. Jo, aha, tečkem. Tady to vyčorujeme jak praví, nevím co. Prostě to tady vyčorujeme. Otevři. Telefon, ten mi jak hovnu, tady není signál. Tak nevím, proč ho ani bereš. Tady vyrazíme dveře. Yeah. A tyhle dveře se mi hodně líbí, to vyrážení dveří, to je fakt bomba. Tak. Proskočili jsme tady. Jak hajzlové. A co tady mám dělat jako? Vyčolujem to tady. Plyn do zapalovače. Kovový šronc, nebo co to bylo. A jdeme. Jak jsem říkal, doufám, že se mi to nebude lagovat, jestli jo, tak fakt nevím, co udělám. Asi skočím do téhle vany. Takhle, tak asi sednu a budu ve vaně. No, takhle to udělám, no. A i záchod tady má, můžeme se vysrat, vychcat. Všechno možný. Tak a my jdeme dál. Dál jdeme. Vyčolujem tady ten baťoch. 9 korun, tak ty nám jsou k hovnu. A jdeme. Jdeme. Kam nás to stane? Do tady těch dveřích. Swift, začneš sprintovat, já to vím, mě to nemusíte říkat jak debilové. 6 korun, ty nám jsou taky k hovnu. A užijte si tady tu nádhernou co? Nádhernou
Prostě nádhernou ukázku, tak. Tak to bylo všechno. Asi jo. Tady to prsklotá, jak nevím co. Tam asi líst nebudeme. Ale možná budeme muset, ale tam se mi teda nechce, že tam prsklotá jak hajzl. 6 korun k hovnu. Prázdné, taky k hovnu. Prohledáme 7 korun, no tyhle 7 korun, k čemu nám to bude. Tak lezeme do tady toho schnilýho výtahu, ani nevím proč tam leze, když tady z toho jdou jiskry a on tam vleze. To není možný. A co já tady mám jako dělat? Jo, tady. Držím to, podržení a skočíme tam. A letí! Výtah padá! Co jsem to říkal, když tam lítají jiskry, tak co by to nespadlo? Vole, 6 let starý výtah, proč tam les? Tam jsou zombíci. Tady je tma, nic nevidím. Doufám, že nás nezabijou hned na začátku, nějak to by se posral, dámy a pánové. Doufám, že se mi to nebude sekat. Hlavně to ne. Tak a jdeme, co tady se skrčím, tak. A jdeme pryč od tady tať. Od tady těch zasraných zombíků jdeme pryč. Utíkáme. Ty vole, tak tam na nás jdou hromadu zombíků, nechtěl bych být v takovéhle situaci. My musíme utíkat. No tak to bylo natěsno. To je natěsno. Málem nás sežrali hajzlové. Tak užijte si tady tu ukázku. Co se stalo? Tam byla ukázka, ne? Dámy pánové, já nevím co to je, mám to asi nějaký buglí. Měla tam být ukázka a nic tam nebylo. Nechápu, co to má být. Budíček. Se nám to zase, nevím jak dlouho, 5 let se nám to tady bude loadovat. Nevím proč tam nešla vidět ta ukázka. Tak se načti. Jak dlouho tady mám čekat? 2 dny, 3 dny, 4 dny, 5 dní, 6 dní. Fakt dámy a pánové, nevím proč jste tam neviděli tu ukázku. Prostě muset něco udělat. Ježiši, tak se načti. Zvratky utopence jsou hořlavé, to mě velice zajímalo. Konečně. Tady budeme muset asi čumět, nebo já nevím co dělat. Fakt nevím, proč jste neviděli tu ukázku, to mě fakt sere tady to. Tady nějaký šílenec, nějaký tady hejvá s tou hlavou. Jak nevím co.
Ten hajzl na mě čumí, jak když by mě chtěl zítra ráno zabít. A co já mám dělat? Čumět tady? Tak budeme čumět, dámy a pánové. Tak co budeme dělat? Čumět? O výukou. Tak máme aspoň nějakou zbraň. Musím si najít zbraň, to je hodně těžký, tady vedle mě na mě čumí. Tak a jdeme na ty zombáše, zombíky. A jdeme na ně. To bude bitka. To bude bitka. Co na mě čumíš? Ty ke mně ani nechoď, je ti to jasný? Ty ke mně nechoď. Nechte ho bejt, vy hajzlové. Nech ho bejt. Co ty hajzle? Máš zlomeninu. Máš zlomeninu. A je to. To je hajzl. Akt 1. Máme tam akt 1. No konečně vidíte tu ukázku, tam to jste asi neviděli, já nevím proč. Mám tu nějaký buglín. Nebo já nevím. We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You're right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives. There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my life. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation. By air, by sea, but first you need to get here. To me. I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? God damn it. Found you. Found that pretty bad. Tak a hrajeme zase. Budíček. To mě zítra bude budit budíček, no to máte pravdu. Tak, teďka máme jít kam? Mluvit tady s tím idiotem. Name's John Cinnamore. Voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. Said you were resistance, whatever this is. I didn't believe it. I found you. I saw the bite marks. You got no symptoms, but love bites, are they? I don't know who you are, or how you know that guy on the radio. He's our only connection to the outside world. We keep losing the bloody signals. With the monsoon coming. So here's the thing. We need to move everybody to the main lifeguard station. There's an ambulance there and more equipment and a stronger radio with an antenna. I hate to ask. Can't do this without you. Help me. Pas k životu. Doneste do záchraniště váže bezpečnosti kartu blablabla. Úprava hřeb. Dobrý. Yeah, okay. First off, we need an access card to get back. Za chvilku to ukončím, dámy a pánové. Že vy byste se unudili k smrti určitě, takže
To nesmí být tak dlouhý. Tak a jdeme. Někam do prdele jdeme. Tady jsou zombíci, si tady povalujou, hajzlové. A máme zlomený pádlo. Nemáme tady nějaký nový pádlo. Energičák. Dáme si energičák. Ten mi chyběl. A jdeme. Jdeme na ty hajzly. Tato hra mě docela baví. Docela hodně baví. Myslím, že je dost dobrá. Myslím, že stojí za to, abyste si ji koupili. Energičák. Vychlastáme všechny energičáky, co tady jsou. A my jdeme, běžíme. Za těma hajzlama tam. Co ty na mě čumíš? Co si myslíš, že na mě půjdeš, ty zmrde? Co? Omlouvám se vás prostý slovo, mě to ulítlo. Tak. Ale čuměl na mě jak debil. Deodorant. Na co nám tady bude deodorant? Můžete mi to říct? Nemůžete. Tak a jdeme zabíjet. Ty ani nestávej. Teď se mi to seklo jak hajzl, nevím proč, kurva. Už mě to sere, ty lagy. Určitě jste si toho všimli. Tak, a jdeme na další hajzly. Pojďte. 3 jo. 3 jo, hajzlové. Hajzlové. Tady máš 500. Ty jdi do prdele. A ty ani nestávej. A ty taky nestávej. Vezmu vám prachy. Abych potom měl na železo, víte. Co ty tady chceš stávat? Nemáš hlavu, takže už asi nestaneš, ty debile. Molotův koktejl, ten si vezmu, já myslím, že ti to nebude vadit. Velká baterie. Ty ani nestávej, debile. Zlomil jsi mi hůl. Jak teďka budu chodit, ty debile? Čím vás mám teďka mlátit? Nohama vás budu mlátit, tak jo. A 500. 500 dostaneš. Tak. Vezmu ti prachy, tobě to vadit nebude. Co ty debile na mě tak blbě čumíš? Jsi mě pokusil kousnout, ty debile, co? Mě teda nekousneš. Mě ne. Jsem ti zlomil čelisty, hajzle. Tak. Jsme u baru a tady se můžeme ožrat. Energičákách se užrem. Vychlastáme všechny energičáky. Tak, my jdeme. Vyčorujeme to tady pěkně, 8 korun, ty nám budou teda k hovnu. Vám řeknu. Korun. A jdeme. Krvavá koupel. Vidíte to, lidi? Krvavá koupel. Takže lidi, omlouvám se vám za menší výpadek. Totálně se mi zasek počítá, takže jsem tady mlátil po klávesnici jak úplnej idiot. A tímto se s váma loučím. Čus.